Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videjka z PET99. No a dneska se podíváme do Myloboxu, protože už jsem zase viděl, že se tam zase naposílali nějaké ty dárečky. Pak se ještě půjdeme podívat do školky, vyzvedneme si nějaký pety, popřípadně je tam zpátky dáme. A pak si půjdeme vyzvednout odměnu za naše huge, který jsou vlastně ve školce, myslím, že na 30 dní, takže se taky na to podíváme. No a potom už to bude úplně všechno. Tak jo, jdeme se podívat tady do Myloboxu a už tady na nás čekají spoustu dárečků. Takže tady máme za free do Myloboxu videa, ok. Tak samozřejmě děkujeme ti tady za 10 petů, díky moc. Plus huge, mám 0 huge, ale budu tě muset zklamat, huge nedávám. Pokud ještě nevíš, tak se podívej na moje videjko na YouTube, je tam, kde se můžeš zapojit do soutěže. A máme tady od Honzíka dáreček, tak jdeme se na to podívat. Takže Honzíku, kámo, díky moc za 51 šármů, díky moc. Díky. Pak máme tady od Honzíka zase free. Díky moc, ty kokos, nice, díky Black Hole Angelus, díky moc. Můj první nejsilnější pet, díky moc. Pak tady máme další od Honzíka dáreček a je to Void Alien, ty kokos, taky nejsilnější, díky moc, za 77 petů, ok, díky. A pak tu máme od LXXXky, díky moc, ahoj, píšeš, nevím, jestli to můžu nechat, takže radši vracím, abych náhodou tě neskem, nebo abych ti to nevzal. Jo, free si best, díky moc, kámo, za 1 milion, díky moc, ty blázni, díky. No a my si ještě jdeme tady podívat do Dakeru a můžeme si vyzvednout a dostali jsme 159 tisíc, nějaký tady coiny, no ale nic moc dobrýho teda, nevadí. Tak jdeme se tam zase hodit, tak hodíme si tam klidně tyhle. Tak, máme to. No a my ještě si jdeme vyzvednout do naší školky, naše huge odměnu. Takže jdeme sem. Tak, no a my půjdeme tady tím směrem. Jako vždycky tady vyzvedávám tady tu truhlu a nemůžeme zničit čestku, ale to nevadí, my jdeme tady kvůli tady tomu. Tak jo, 717 tisíc, pohodička, 757 tisíc, 735 tisíc, tak to je úplně krásný, ty kokos, bomba. No, já samozřejmě děkuju, že jste to dokoukali až sem. A pokud ještě nevíte, tak dneska byl update v P99, je to Backrooms update, takže pokud ještě o tom nevíte, tak určitě běžte si to zahrát. Cesta do Backroomu je tady ten žlutý baráček, stačí jenom, když tam vejdete, ono vás tam teleportuje. A pokud jste zapomněli, tak když se připojíte do P99 hned po updateu, tak byste měli získat tyhle vajíčka, já teda jsem nečekal, že budu ještě moc získat, ale jo, můžu je získat, takže já teď poplním ještě 15 minut a pak si je vyzvednu. Tak jo, pro dnešní videjko by to bylo všechno, já díky moc, že jste to koukali až sem a pokud se vám to líbilo, dejte like a pokud jste tu nový, dejte odběr se zvonečkem, ať vám žádný videjko nebo žádný stream neunikne a já se s váma loučím, tak zatím čau.